No tak v první řadě od UCI je to docela taková sviňárna vůči nám, jelikož nám to řekli těsně, nebo respektive skončila sezóna, když se připravovat nový seriál, tak je potřeba minimálně rok dopředu o tom vědět, jo. Takže to bylo od nich docela neférový tah. A samozřejmě to i na jednu stranu je to špatný, protože některé týmy samozřejmě tak nějak se hromadí s tím UCI, že prostě zakladají si na tom, že když to je pod UCI, jak je to prestiž, jakmile to není pod UCI, tak už to je nic, ale když se podíváš na všechny snowboardové akce, na lyžařské akce, tak nenajdeš nic pod nějakou federací, všechno je to pod energy drinkama, Nissan prostě, jo, autosponzory, takhle, takže vůbec se neřeší nějaký asociace a tyto věci. Takže tohle je nový směr, kam to směřuje Forecross a myslím si, že to je ten správný směr. Dá se říct, že už je všechno potvrzený, podepsaný, jenom se ještě čeká na pár sponzorů, kteří do toho půjdou. Jinak už jsou potvrzený i místa konání, data konání, což teda ještě nemůžu říct, protože to ještě nebylo nikde zveřejněný, ale který bude mít nejspíš název Pro Tour, ještě se na tom maká. Příští sezóna se bude skládat ze 4 evropských pohárů Euro Series, ze 4 světových pohárů World Series a X-Tricks a všechny tyhle záležitosti dohromady a pak z toho zejde celkový vítěz jako světový šampion. Plus u nás ještě k tomu vyjde vlastně mistr světa klasický s pruhama od UCI a mistr Evropy od UEC. Budeme mít přímý přenosy 2012 oproti UCI, kteří rozvázali kontrakt, kvůli tomu taky vznikl DH1 ve sjezdu, kde potvrdili všechny hvězdy jako Attert, Novi a Hill a ostatní, tak potvrdili účast jako protest tomu, že UCI rozvázal s Freecasterem smlouvu a nebudou vlastně ze světových pohárů žádný přímý přenosy. Což je pro nás plus, protože my ze světových pohárů jediní ten přímý přenos budeme mít. A dokonce i z některých závodů budeme mít společně ve stejný datum, ve stejný čas, na stejném místě se světovým pohárem. Takže Fort William třeba se pojede světový pohár UCI, my tam budeme mít svůj světový pohár ve Forecrossu, ale jenom Forecross tam bude mít přímý přenos. A samozřejmě vzali si to pod sebe Forecross Alliance, což je stvořená ze členů České republiky, Anglie a vlastně dá se říct celosvětová taková aliance, kteří na tom spolupracují. Ode mě a od ostatních jezdců je očekáváno to, že do toho vnášíme nový nápady z pohledu prostě profíků, jak by to mělo vypadat, co by nemělo chybět a jak zabránit tomu, aby jsme nedělali takové chyby, jako dělalo UCI, což UCI v první řadě dělalo chyby to, že nám nedovolilo měnit třeba trati. Jo. Teďka momentálně my máme úplně volnou ruku, takže už to nebudou takový čistokrevný bikrossky, ale bude to regulární motocross. Jo. Je to prostě, aby diváci viděli, že my prostě na to máme lítat prostě 15-metrový skoky ve VIPech vedle sebe v 60 km rychlosti. Jo. Loni ještě, nebo letošní sezónu myšlenka mít full suspension bike tak jako nebyla až tak nutná, ale na příští sezónu je to věc, která bude téměř nezbytná. Jo. Takže budeme mít každý určitě svýho klasického hardtaila, na kterým i tak pojedeme většinu závodů, což jo, na tom kole, i když si člověk řekne, že to nejde, tak se na tom dá odjet neskutečný pekla, neskutečný kořeny a rozbitý tratě. Jako tomu třeba bylo letos na Crankworx, ale budeme mít i do zálohy normálně full suspension bike minimálně z 10 vepředu, 10 vzadu, aby jsme si s těma tvrdšíma tratěma poradili. No. Že tohle bude ta zásadní změna v těch komponentech a v tom vybavení.